opět náš nepřekonatelný Pavel Pávek Šmeru. Holky se na mě strašně lepí, to by si všiml a i slepý. Smůlu mají kytaristi, jen kule lásku jistí. Tak jsem si z Číny, hele, nechal poslat do kulele. Věnuji se mu celé, abych být mámu prdele. Tak si taky dopřij radost, řekni v bandu a dost. Přijď se hlasem srdce svého,